Čau lidi, jak vidíte, tak za mnou se nachází stadion Sparty, kterou dneska čeká vyhrocený souboj o třetí místo s nabuzeným Baníkem. Je to prostě obrovský zápas. Máš rád Baník? Ne, vůbec. A co takový Milan Baroš? Je to pro nás asi největší hrozba z Baníku. Co říkáš na příklad Učkala? Jsem z toho neskutečně nadšený a nečekal jsem to, že ho přivedou. Koho si myslíš, že dneska nahradí? Kangu. A Rame, ty jsi Baníkové svič, ale trošku tady schováváš, máš strach? No tak tady se docela bojím, ale tak tam u nás už si myslím, že to bude v pohodě. Znamená to pro mě, že musíme vyhrát, protože jsme samozřejmě pod Spartou, že? A co Bořek Kročkal, máš ho rád? Vůbec ne? Ne. Ani jako kapitána reprezentace? Tak koho by si chtěl za kapitána? Za kapitána? To je těžké říct, ale třeba Šík by se mi líbil jako kapitán. A ten je ještě mladý kuče. Ten je ještě mladý. Vyhrajeme. Nejvíc zápas to je a my dneska vyhrajeme. Kolik? 3-0, Bari, hat-trick. Bari, hat-trick, jo. Je to váš pláček? Je. Yeah, I'm burning it up. DPG, see, you should be turning it up. CPT, LBC, yeah, we hooking back up. Mari Pizzo, Market, ty jsi mi prozradila, že jsi z Ostravy, ale paní Spartě, jak to? Tak já jsem měla na Spartě Pavla Kadeřábka, kterého mě zbožňuju, takže právě proto a hlavně... Měla? Pavel je tvoje taková tajná láskačka, že jo? To úplně ne, ale takový nejoblíbenější fotbalista. Jenom má Ronaldo, já mám Pavla Kadeřábka. To určitě Tereza Kadeřábková slyší ráda. Ahoj tady. Nenávistným soubojem mezi Spartou a Baníkem. Je to zároveň souboj dvou skvělých hráčů a sexy frajerů, Bořka Drčkala a Milana Baroše. Když jsme u těch fotbalistů, líbí se ti víc Milan Baroš nebo Bořek Drčkal? No, Drčkal. Milan Baroš, tak já faním Baníku, takže... Bořek Drčkal, to už je moje láska, už ty 4 roky určitě, no. Ještě když byl tady dřív, tak jsem chodila jenom kvůli němu a když podešel, tak jsem přestala. Takže dneska seš tady poprvé zase na zápase. Přesně tak. Luci, Drčkal nebo Baroš? Ostrava, číslo 27, Milan Baroš. Před malou chvílí nám skončil poločas a myslím si, že Baníkovci mají
za úkol psychicky rozhodit Spartany, protože co tam například třeba Martin Filo nebo Milan Baroš, tak by to přišlo zbytečný, ale cílený. Baník je prostě takový. No, žádná změna si myslím. U Baroše mě to trošku mrzí, protože to je legenda, ale nepřekvapuje tě to. Nepřekvapuje. Poslední dobou určitě. Ale mě to baví takovýhle fotbal, takže mi to moc nevadí. Nám a Baroše moc rád nemá světa. Takový disciplinovaný hráč určitě. S tím souhlasím, je to zároveň velký srdcař, co si budeme povídat. Ani na mým Instagramu nevnímají fanoušci Barryho příliš negativně. V otázce oblíbenosti prohrál s Dočkem těsným výsledkem. S tebou naprosto souhlasím, už Sparta vlastně i po vyloučení, už to byla dojmem, řekněme, silnějšího týmu. Maník tlačil, taky ti to takhle přišlo, že vlastně, tlačil. Ale ten drive na tu branku neměl takový, jak by se proti deseti dokázalo jako představit. Takže jak říkáš, dneska Sparta bere zaslouženě 3 body a právě je na 3. místě. Ale myslím si, že to bude ještě hodně zajímavý a že Maník ještě potrápí všechny soupeře. Určitě s tebou jako teďka souhlasím, i šlo vidět, že i fanoušci byli po dnešním výkonu sklidnění. Vlastně řekněme, byl to první zápas, kdy Sparta v letošní sezóně nebo v letošní polovině sezóny vyhrála a nebylo zde slyšet šťastný ven, což si myslím, že už i mezi fanoušky působí po 3 zápasech z 9 body lehce zklidňujícím dojmem. A spěkám chlubu teda ještě pro fanoušky Baníku, kteří zde dorazili opravdu v hojném počtu podpořit svůj tým. To i přesto, že vlastně mají to, řekněme, přes celou republiku, ale neváhali a vyrazili, řekněme, jako tisícovce, možná ve 2000. Určitě, takhle palec hore, Baníkovci, byli jste zase skvělí. Teda když promenu toliky piva a házení těch kelímků, ale to asi k fotbalu patří. Přesně. Tak se mějte hezky a vidíme se opět u dalšího vlogu se Šárkou na fotbal a s Jirkou na fotbal. Třeba nikdy. Já.